ještě. Ještě. Fuj, ještě, moc. Ještě. Ještě spoukni to. Spoukni to. Až to můžeš spouknout. Dobrý. Spoukni, pozor, pádi. No. Co ty? Pojď spoukneme spolu. Pojď spoukneme spolu. Tak. A teďka. Ještě. Moc musíš. Ještě. Pomůžu spouknout. Tak, odděláme to a ještě foukneme spolu, jo? Maminka, no. Ještě. No, ještě jednu. Kovna. To vůbec nepochválili, to je úplně. Tatínku, ještě si ještě svědný. Zapálím a ještě krákeř spouknout. Ještě. Tak, a ještě. Kdyby to nemohla třikrát, že? Tak, no, ještě. Zaber. Ještě trošku. Ještě ta, co svítí, ať se nechytou hlasy, ale. Moc svouk. No, ještě. Můžu taky. No. Paráda. Dobrý, mrad mě počerpí. Já mám prst od čokolády. Nemáš, dobrý je to. Tak. Chtěli jsme vůbec žádnou fotku dali s námi. Máme tu foťák. Foťák je nám nahoře. No to jste si měli dělat. Na ledničce. Tak to zapalo v nějakých sedacích. Počkej, na všechno, na kterých jde.